Takže já vás tady vítám za mikrofonem Maser.cz, točím to už po druhý, vlastně vy o tom nevíte, chvíli jsem i hrál u Battleground, nebo jak se to XCOM, bla bla bla, máte to tady a jdeme na Emzáky. Celá hra je počeština, mám to český, takže tomu budete perfektně rozumět, já vám to číst nebudu. Vymazat kampaň, dám si to na druhý slot. Tak, budu hrát na obtížnost. Moment. Na obtížnost, jo, tohle všechno nechám. Obtížnou. Aby to vůbec něco bylo. Nevím, jestli to bude gameplay, let's play. To se uvidí časem. Podle času mého a všeho možného. Jdeme do hry. A vy se mezi tím podívejte na cutscénu. Se to nebude nahrávat velice moc dlouho. Stále jsem ještě na stýlí. Zatím se to nahrává ještě, než se to nahraje. Tak jsem to nahrál. No, už se to nahrálo. Přes OBS 18.1 nebo nějak tak to je. Ale to se škubalo, což je škoda. Hra se odehrává v roce 1962. 20. oktobra, to je myslím listopad, prosinec, nejsem si jistý. A pěkný dívání. We've been intercepting these signals for the past 6 months. We still don't know their origin, but our analysts have concluded that they are encrypted orders for sleeper agents operating inside this country. Just the sort of thing Mr. Hoover has been warning about. Soviet operatives have penetrated the very highest levels of our military and government. It is a fact. The NSA is not convinced that this is a Soviet operation. Director Falk. Is this going to devolve into another one of your outsider briefings? Well, there's been a new development. A device was recently recovered from the Illyrium mine in Bannack, Montana. The technology is unknown to us, but suggests the activity of a far more sophisticated organization. And where is this device? Close. Send Agent Carter down. A tady máme hlavního hrdinu. Hru mám zakoupenou na Steamu, takže s tím nebude žádný problém, aspoň doufám. Ani autorský práva snad ne. A je mu smutno po jeho ženě, proto chlastá s kockou, nebo co to tam má. Asi to bude... ty lahvy, hele. William Carter. Your escort. Director's orders. I don't need an escort. Well, you're getting one. How much have you been told? My orders are to deliver that case. Kdybych to předtím kdybych to nevěděl, tak bych s ní šel. Ona si přišla totiž pro krabici s kondomama. Kondomy, tak. But I'll have to make sure. No one touches that case except Director Falk and me. We'll see about that. No. A po tomhle už bych s ní nikam nešel. Tak, tady jsou ty kondomy. Hezky kufriku, kufriku. Ta má sílu, co? A kdybych viděl, že je Emzák, tak už vůbec ne. Líbat se nebudem. Tak jo, to by byl konec příběhu, konec hry. Ne, není. Ani nakonec nevím, jak se mu to podařilo, taky upálil.
je asi frajer. Možná, když se probudil a ona tam něco hledala. Je možný, že se to bude trošku škubat. Ale snad ne. Takže... Jo, jeho rána se... No, tak on ji nespálil, něco jí spálilo, ovšem. Okay. Jinak hra je strategická, musíte se rozhodovat, můžete... Jo, bolí tě hlava, vem si... No, kde pak je ten kufr? Někdo ho šlohnul. To znamená, že já se budu moc buď rozhodovat a posílat v průběhu hry... Necháš mě domluvit? V průběhu hry vlastně svoje spojence. Na hru jsem čekal, ještě když byla ve vývoji. Tak. A teď jsem to schytal. Pokusím se to hrát dynamicky, snad to všechno půjde. A je možný, že taky umřu ve hře. No a už jsem zapomněl, co jsem všechno chtěl. Oh. Takže tohle je menší tutoriál, vlastně částečně a úvod do hry, abyste věděli, jak já to mám ovládat, nebo... F5. F5 mě to ukazuje, kam můžu jít. Jinak je to koridorovka, jako klasický XCOM, trošku braný, akorát, že je to z třetí osoby braný, tak. Ale hra není to špatná zas tak. Tady vypráví, co se jim vlastně mohlo stát, ještě pořádně neví. A za chvíli budeme mít prvního spojence. Ale nejdřív se vypořádám s prvníma. Prvníma emzákama. Tak tamhle ten napravo, to je náš první spojenec. Ten umí ovládat snajpku. Pardon, já se musím vysmrkat. Jeden. No, teď jsem se netrefil. Tak, další. Další, no tak. Ne, došly mi náboje, nevadí. To jsem skilla. No tak. Beru to od voka taky částečně, že jo? Je to velice jednoduchý a moje postava se umí i léčit. To můžete vidět dole na baru. Tak. Nesmím teda umřít ovšem, že jo, zatím ten skill nemůžu použít. Tak. A je to. Co jsi říkal, že moje máma neumí plít z ponožky? Když jsem to hrál poprvé, tak jsem myslel, že z nich vypadnou nějaký předměty, ale není to jako klasický XCOM, je to braný schválně jinak. Což je dobře. Někteří lidi to odsuzují, ale já bych řekl, že to je na vás, jak vy vlastně budete hrát. Někteří si stěžují na ovládání hry, že se to prý nedá ovládat, což je taky blbost. Jinak budu natáčet asi 26. Jo. Director Falk ordered me to... Falk, is he still alive? Last I heard, grab that two-way over there and try to reach him. Aha, tak teď se s ním spojíme. Na ovládání hry, ale všechno záleží na vás, jak vy to chcete hrát. Samozřejmě inteligence a AIček je trošku stupidní chvílema, ale to když přehlídnete, tak si to užijete. Mě to rozhodně baví. Tak doufám, že se budete bavit se mnou u toho, jako já se bavím. Dobrá, jsme na cestě a my jdeme pro tohohle, co tam kecá. Ten umí... Jo.
Tady máme první do fotografii a sem se musíme dostat do laborky, že projdeme v hangárem, nebo co to je. Občas tady bývají dopisy, které je dobrý si přečíst. Lékárničky nefungují klasicky, není potřeba. Jesus, what's happening out there? A nevím, jestli jsem říkal, že jsem stále nachlazen. Ano, mám tu šivou loď. Která za chvíli na nás zaútočí. Run, get indoors. Carter, look out. Ale my to zázrakem přežijeme, což je dobře. Tak. Máme první pušku. Jo. Standardní model pušky M14 americké armády, ráže 7,62 mm, plně automatická, která je docela fajn. Promiň, vojáku, teď ji potřebuju víc, no tak to je jasný. A tady máme první info o tom a návod, jak vlastně máme správně hrát. If a commander wants to achieve victory over superior forces, they must be observant, creative and precise. Dobrý. Tak, teď bychom si měli otevřít. Get in position behind those crates. Musíme ho krejt. From the window. Opening fire. No, já tak ho otevři. Open fire and stay down. Die, die. Holding the line. Aby neumřel samozřejmě, že jo. Že se teď k němu přesně nedostanem. Tak. Carter, what do we do? Tak, ten je taky tuhej. Ještě tam je někdo? Dobrá, můžeme jít za ním dolů. Což je tudy. Ale on mezi tím vyběhne po schodech nahoru. Jo. Takže už je tady. Na to, že ho střelili, tak se mu to zvláštně hojí, že jo. Jsi dobrý, dík, já vím, já jsem z kila prostě. 5 kg brambor. 2 kg citronů. A teď je tady dobrá scénka. A já ho nemůžu zachránit, to prostě nejde. Jak ho tady tahaj. On už je stejně tuhej, takže mu to je jedno. Nothing we could do for him. Poor bastard. Get some fire on that ship. Tak teď se máme podívat. Hit him with everything we've got. Incoming! Hold your positions. Keep firing. Tak jsme se podívali, tady je další zbraň, náboje prostě. A naše první akce, máme zničit turret. Turret. A první taktizování. Such as moving to a position and firing on an exposed enemy. Watch for opportunities and make every shot. Že jste si to mohli možná přečíst. Watch out! They got some kind of machine gun nest. I've got an idea. Takže my použijeme, čekej, kritický zásah nemůžem. Musí se přemístit nejdřív sem třeba, ne, počkej. Sem. Cover there. Cover me, Carter. A teď by to snad mohlo jít, ne? Jo. Nechci. Mizni. Kritický zásah. OK. Finish it off. Já mu trošku pomůžu, jinak by to trvalo strašně moc dlouho. Set up crossfire. A budeme zkoušet taktizovat, můžeme ještě. Koho? Třeba tebe. Já jsem na blbým místě. Oni to dokonce i dokážou prostřelit. Doufám, že neumře. Ten nahoře mě štve. Oni tam jsou teda dva. Tak, zemři! Je to něco jiného než klasicky
sehrát střílečku, tohle mě baví víc. Ježišmarja! Tak ho jdem vyléčit, no. Kam to šaháš? Thanks. No. Ty se přemysťuješ. Tak to, málo munice máš. Nebo já mám teda málo. Tohle se mi ještě nestalo, že by mi sem vlez. Máme granát? Nemáme granát. Tak si vezmeme devítku, to bude stačit. No ještě, kdyby se tam nepohyboval jako opice, jo, může mít, jo. F2. Okej. Okay. Jo, tady vojákovi zase, promiň vojáku, já to potřebuju víc. Poběž. Hra jinak jede při natáčení 16, ale normálně bez toho jede klasicky prostě 30, 35 i víc. Ale to vůbec... To vůbec nevadí, nemělo by se to vůbec škubat. Hraju, natáčím teda. Tak jsme u toho skladiště, co jste mohli vidět. Já jsem u toho skladiště, tamhle je další emzák. Tak. Já to zkusím udělat úplně. Můžu to udělat samozřejmě ještě jednodušeji, že jo, střelit takhle do sudu, no. Jau, teď bych se měl vyléčit. Walk it off. Hit it hard. Time to put this one to bed. Tak, kombinovaný zabíjetí. Tady si vezmeme první náš granát, který umí tamto a tamto. Můžeme ho hodit G-čkem, když se podržíme G-čko a pak si to naštelovat. Teď budeme se bránit, než se dostaneme do výtahu. Outside, grab some cover. Where do you want me, Carter? Go! Bastards are dug in! No, jsem teda využil blbě. Ale teď to napravím. A je to. Tady máme transport. Ten samozřejmě nemusím ničit, ale můžu. Tam nechci. No tak. Já mu pomůžu. Nechám ho, ať si dělá, co chce, kde je další. Jo, tamhle. A na něj ale nevidím. Tak si pro něj dojdem. Tak, a je to. Byla docela rychlovka, nemyslíte? Máme brokuádu. A tady si vezmeme znova trošku těch nábojů. A můžeme jít do výtahu samozřejmě. Bože. Jak? Teď už jsem tady, jsi nevšim, halo. Máš nějaký problémy menstruační? How do we know Director Falk is still alive? The old man's tough as nails. And he's got Kinney and Weaver to watch his back. Yeah, but who says they can be trusted? They've been with us since the beginning. If anyone's loyal to Falk, it's those two. Jo. Tak. Možná, že budeme mít dalšího spojence, kterýmu se dá věřit. Co to je za hovno? To není vidět, škoda. Jesus! Tenhle to chudák nerozdejchá. Poor bastard. We never stood a chance. We've got to reach Director Falk before they do. Loyalty's got nothing to do with it. Just before the attack, one of our people turned on me. One of ours? I think she was infected with something. Her eyes turned black. She shot me and went after the case I was carrying. That kill? She shot you? Yeah. I don't know what happened after that.
Whatever was in that case, it killed her. And it saved my goddamn life. Okay, okay. So where do we find Falk? The Illyrium lab is just ahead. My máme dopis. Illyrium. Zde si můžete přečíst, já to číst nebudu. Když tak si to zapauzněte. Možná, že příště to přečtu. Right. Well, we found it a couple years ago. Tak. Didn't take long to figure out that it's an extraterrestrial element. Jdu správně. Can't be a coincidence that these outsiders attacked the only Illyrium lab on Earth. Je to tady, jo, to jsem venku. Měli by méně kouřit. Je to tady všechno začmuděný, asi kvůli ohni. Indiáni si tady dělají táborák někde. Nevzácký. Tak, pojď za mnou. A necourej se. Dopisy jsou rozsety různě po úrovni. Je to sice trochu koridor, ale nevadí. Ten tady už je normálně. Tady máme další fotografii, nějaký, co to znamená, nevím. Asi nějaký spiknutí plus výpočet něčeho, ale to nevá. Jinak tohle je stará základna a my se chystáme dostat a sestoupit a dostat se ke generálovi a najít tam toho. Tady je další dopis nebo fotka? Jsem předtím nenašel. Já jsem nějaký výpočty, odkud asi přišli. Elliot, nebo jak se jmenuje. Tak. Tamhle to máme. Regroup, fellas. Tak a tady máme doktora. Teď nám řekni nějaké informace. Dále já nechci mluvit. William Carter, agent second class CIA, reporting as ordered. Now can I get some answers? You had an artifact to deliver. Do you have it? To není důležitý, anebo co byste si vybrali? Byl zničen. Možná, že kecáme. I'd be dead if it hadn't somehow healed my wounds. Interesting. When we get out of here, my team will want to do some tests. So with respect, my assignment here is temporary. Under the circumstances, I should report immediately to Director Frost. We have to assume that the Director of Central Intelligence is dead. Sorry, Carter, but the protocols are clear. You work for me now. Co budeme teď dělat? We can't stay here. First we evacuate this facility, then we'll figure out how to strike back. Getting out of here is gonna be tough. I've got to finish securing the research here. Without it, we won't have a chance. You, Nils, and Agent Kinney, collect the commanders in the war room and lead them to the rail platform. Understood. Jo, takže... Kde máš klobouk? Agent Carter, good to meet. Save it until we're out of here, Agent. Aha. Tak máme novýho, o kterým jsem říkal, ten má brokovnici, umí... No to uvidíte za chvíli, co dokáže. Je hodně šikovnej na to, že... Má potrubí jinde. Tím chci říct, že nemá hadici na močení. Kinney, what happened to Agent Weaver? She headed towards the war room a little while ago. My za chvíli půjdeme tudy. Myslím. Zkusím se dostat co nejrychleji do ty dané části na tu plošinu. In the lab. What are they doing? Don't know, don't care. Get into position while they're distracted. Běžte na pozici a zůstaňte tam, dokud se, jo, jasně. Tak my se teď dostaneme sem dolů. A já vám ukážu, že tam ten je docela dost prospěšný, ale musím to udělat dobře. Jelikož když to udělám špatně, tak zase lehnou. Jo, abych jim mohl dát pozice, že? There. Over there? Gotcha. Enemy's just ahead. Tak. A tady můžeme udělat paniku, pohnout se jinam a hodit tam minu, anebo hodit turret. Set up a turret. Turret deploying. Tak. Open fire! A já si zalezu sem, protože a jelikož... No, měl bych se víc krejt, že?
Tak, dostal to? Asi ne. Tak ještě jeden, ale já už ho nemám. No tak... Viva Las Vegas. Ještě kdybych uměl střílet, tak je to dobrý. Nejlepší je střílet do hlavy. Tak, kde je? Tady někde bručí, jo, tady je. Tak je to. Může mít. No, tady myslím, někde byl dopis. A já bych vám ho chtěl ukázat. Chtěl bych vám ukázat dopis, ale asi vám ho neukážu. Tak si tady mám brokovnici, jo. Tam tady náboje do ní. Máme plno, ale granáty ne. What did it look like upstairs, Nils? Jo, tady je ten dopis. Carter, William Carter neměl být právě u tyhle akce vůbec. Dozvíte se právě proč. Jo, William Carter nesmí opustit své oddělení se výjimkou doprovodu poručíka Gember Paulové. Paula, identifikační fotografie, blablabla, a Williama Cartera jsem přiložil k této zprávě. Tento příkaz má nejvyšší prioritu, za žádných okolností kromě tohoto doprovodu s ním nikdo nesmí přijít do kontaktu nebo s ním jinak manipulovat. To se týká vlastně i toho dopisu, ale fotky jsem tady jaksi nenašel. Třeba jsou někde jinde. Ale na to prdím. A tady všichni umřeli na hlad. Chudáci lidičky z Bolívie. Tak. Aha, blíží se, já vím. What did this? Let's not find out. Just get to the war room, collect the brass and get out. More artillery. Oni se tady. We shouldn't feel it this far underground. Jole, samozřejmě zbraňce, tak, počkat, teď to trošku staktizujeme, zkusíme kritický úder, tak, uvidíme, dobře, to bylo dobrý, ne? Ovládání je fakt super. I když si myslíte, že ne, jenom stačí si lehce zvyknout. Nic jsem nepřenastoval, samozřejmě, že jsem si tam mohl dát, nabindovat si na myš nějaký volby, abych nemusel klikat na číslech, ale to vůbec nemá. Tak. Pojďte. Let's stay together here. Heading back. Jo. Coming in. Tak. What were they doing with the Illyrium down here? Teď se baví o tom, o reaktoru. Jak to nemám plné. Ještě by tady měl být, myslím, dopis. Ale kde, to teďka nevím. Dobrá. Máte tabulku, když byste se chtěli učit. Jo, já vám teda popojedu, ať ji tam máte celou. Jo. Chemii. Aby z vás byl Einstein. Tak, tady je jeden ten reaktor a druhý je prostě v čoudu. Teď si dozvíme Illyriový reaktor. Illyrium reactors. Proč produkuje tak málo elektřiny? Měl by být jako traktor. Ne, si dělám srandu, ale to vůbec nevadí. A tady je ten prostě zničený. Tak. Vždycky myslím, že ty dveře se neotevřou, tak jsem zhledal předtím cestu jinou, dej tam tudy, okolo toho reaktoru. Do hajzlu, takhle se nemluví. Počkat. Jo. Pomůžem si věžej. Tak. A ještě kritický
A já na to ale nevidím. To se moc nepovedlo. Já musím sundat tohodle. Tak, upadla mu hlava, chudáčko. Já si to vždycky spletu. Ty zalez, ty vole. Nechceš se přesunout náhodou? Pohyb. Tady bys měl být v bezpečí docela. Cover there. Going now. A ještě by se mohl přesunout i ty, že jo? Protože máš blbou pozici. Cover there. Moving out. I'm ready. Jesus. Máme granát, proč ho nepoužiju, že? I'm reloading. Au. No, já si budu muset teda zkusit, jestli se trefíš. That's your target. I'm on it. They're closing in. Orders? Hey, Carter, can you help me out? Tam běží, to jsem právě mluvil o ty inteligenci, že někdy máte navrch a někdy ne. Tak. A je to. Skorem. Ještě možná bude tamhle Mzak, co je radši prostřelím. Tak, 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 pojď. Au, bolí ho hlava, chudáka. Tak jo, a jdeme dál. Pozbíráme si nějaký tento nonci a můžeme mít... je tady něco, co by se mi mohlo hodit? Není. No tak. On to neproskočí. No, nebudu šaškovat, jdeme dál. Tak. Když běžím, běží to okolo 21, tady se bude výroba Alíriové bomby, ale k čemu? Ta se tamhle houpe. No end to the things Illyrium could do there. Anything we can use. Not unless you want to carry a bomb. Tak. No, tady jsou náboje, tak si je vezmem. Super. Přebijem si, řekneme, ať jdou za mnou. They're digging. Why? What are they doing? This place is coming down. We gotta get the hell out of here. First we save the brass, then we evac. The war room is just ahead. Jo, tady je někde Mzak. Předtím mě překvapil, když jsem to hrál a nahrával. Nothing good. Move. Tady máme další dopis, takže si ho přečtěte. Zapouzněte si to. Jo. Generál Dempsey. Kde má psy? Takže střeliva máme dost. General Deems, are you all right, sir? Where's Falk? Hey, hodný chlapík. I'll ask the questions. Tady rozdávám a ptám se, sedí jenom já. Rozdávám rozkazy. Then lead the way. Jaký je libo? General. No, zrada nebo ne? Clear the target now. Pěkná roštěnka. O, tak to se dělá, práce s ženskýma. Ona jediná ví nějaký informace. Tak. Co si myslíte, že děláte? Právě jsem vám zachránila život. Kdo jste? A nebo... že to byl generál.
Tak, mě spíš zajímá, kdo to je. Senior agent Angela Weaver from the bureau. The director sent me here to guard the brass. Dobře, taky pochválíme. Deems was already under outsider control when I got there. Vetřel, co když jsem dorazil, někteří z nich se bránili, ale ne moc dlouho. Vyřešíme to později. Jak se to stalo? To dobře. Ještě. How did he come under their control without anybody realizing? No, to je zajímavý. No, there's no way of telling who might be susceptible to their control. If they got to Deems, they could get to any of us. Jo. Proč jste ho nezastavili dřív, no? Proč jste ho nezabili? You could have taken him out earlier. I was going to, but he was resisting their control. He might have been able to fight it off. I shot him to stop him from killing the three of you. Dobrá, vyřešíme to později, budeme pokračovat. Falk nám nařídil, ať se dostaneme na platformu, testovací rampy. We're nearly out of time. Get to the rail platform and head out to the test site. I'll call in a Sky Ranger, collect Falk and meet you there. If you can't reach the test site, we'll have no choice but to leave without you. Takže my půjdeme. I can't believe this. All of them. Všichni jsou mrtví. Protože prezident je on a já dovolání poslouchat. Budu poslouchat jeho rozkazy, super. No, tak my jdeme k vlaku a tak William Carterová. No co to je? Like those reactors back there. Nějaký zdroj. Or bombs they were launching into the ground? No, tohle je od Česu, ale slevu pořád nedají na energii. Na energii, že to nezlevněj. A ta Carterová půjde vlastně pro toho asi, jestli jsem si to přečet správně. Pro toho prezidenta a na letiště a my jdeme na vlakáč. Na vlak. Tak. Vás šoupnu sem. Ready up and cover. Moving, cover me. Ready. Ježíš, co ty tam děláš? A ještě použijem turretu. Turret there. Deploying turret. Let's take them down. Great. There it is. The rail platform. Set up. Shit. Outsiders on the rail platform. Máme granát, tak ho použiju. We go through them. Ready your weapons. Ať to trochu snad urychlím. On může taky střílet. Kritický zásah, koho bys mohl tak... A já bych mohl taky střílet, že jo? Tak. Kam lezeš? Tak, my jsme měli ještě tamhle toho. Super, můžeme pokračovat. Let's get out of here before this whole place comes apart. Okay. A jsme u vláčku. Tak jo, já se s váma přednostně rozloučím, jestli se vám to líbí, dejte odběr, like, shlédnutí taky potěší, bavil vás Maser.cz a podívejte se na cutscénu a po cutscéně, až dojedou tam, kam dojedou, tak ho tam teď budeme pokračovat. Děkuji moc a zatím čau. Made it. Too fucking close. Carter, this is Falk. We are en route. Take the diesel to the test site and signal us when you arrive. Oh no, I didn't like that. Hold on to something! Look at that thing! You two, hang on! God damn it!
faster! Should be a radio up there. I just hope they haven't left yet.